silne, a nebo to je její silné, co ona od případu zájde od těch bíle s tou druhou družinkou rozved. Míša, jako do silku, ten si vzal tu karinku rozvedenou, jsou dobrý rozhodovat. Tak to nevím. Ale je to ti zdá pouze, že říká, tak nevím, jestli to je tobě s Růžou, možná, že jo, já nevím, já vím, že tam to je s Růžou, no, tak nevím, jak to je. To bude, no jo, máš pravdu, od Pepíka do Strukova tam tak jsou děti, nebo už mají vnoučata. Jo, tak to já nevím, který, ale tenhle ten je zlý, ten Michal, on chodil s tou Mikulicovou dobrý, jak mají ty holky, Vašek Mikulicu. A tak s tou jednou chodil dlouho, a pak se rozešel a